Krásný den, plamínci, vítám vás dneska u našeho dalšího takového karatinkého videa, doufám. A chtěla bych vás jenom tak spíše informovat, že kdybyste měli zájem, tak jsem opět otevřela možnost individuální konzultace a máte tam dvě možnosti, buď může být písemná nebo audio, podle toho, co si zvolíte nebo vyberete. Tady je to akorát limitované třema otázkama, abych nepsala úplně nějaké velké slohovky nebo nepovídala hodinu. Takže tady jsou tři otázečky. A nebo pak si můžete vybrat přímo konzultaci se mnou online, naživo. A tam vlastně máte půl hodinky až 40 minut. Záleží podle toho, co budete chtít probrat, a tady ten čas je vyhrazený speciálně jenom pro vás, můžete se ptat na cokoliv, co vás bude zajímat. Tady akorát u těch konzultací je důležité říct, že vlastně neslouží přímo k tomu, aby jsme se učili, jak pracovat na té cestě, ale slouží spíše k tomu, abychom si ujasnili to, co vás trápí, a abychom se nějak posunuli zase dále. Takže já vám děkuju, že jste tady byli, a budu se těšit na všechny, kdo bude mít zájem. Ahoj!